Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Další záznam z her tankových mě zaslal jeden divák a takový kolega klanový z klanu ROB, Bosko. V klanu ROB létá i další youtuber, který nahrává skvělé hry, musím se přiznat, a tím je Franta, nebo Tomáš, já jsem také Tomáš, takže dva Tomášové, ale každopádně Bosko nám poslal záznam, kde získal 10 kilů v realistické hře na dvě smrti. Pojďme se tedy na to podívat. Zhůru na to. Tak, vypadá to, že to je mapa Berlín, jestli se nemýlím. Já tyhle mapy moc nemusím. A tady o ní vidíte David.cz. Takže zdravím, pokud je to například divák, tak zdravím Davida. Jansky David.cz jezdí s KV2, model 39, čili s tou 152mm bestií hnusnou šerednou. No tak to bude zajímavá hra. Zdá se, že jsme na druhém ranku s vyšším BRkem, tuším, že to je 37 nebo 40, teď už nevím, jak to tady ty britské tanky mají, to se omlouvám. Nicméně zdá se, že jsou tady samé dvojky a možná ano tady, jo, takže asi druhý rank. Nicméně nevadí, já se totiž nestydím říct, že ranky druhý až třetí rank patří mezi nejhratelnější, nejzábavnější ve své podstatě ranky, které vůbec tato hra nabízí. Sice popravdě řečeno, co se letadel týká, tak jsem včera a předevčírem a předpředevčírem s klukama z klanu GVD Yes letal proudová letadla a s naprosto překvapením jsme konstatovali, že i v proudových stíhačkách se dají zažít opravdu nádherné bitvy plné adrenalinu a překvapení a zvratů, které zkrátka dobře dokáže nabídnout i hra s vrtulovými letouny, kdy všichni tvrdí, že vrtulové letouny jsou ty nejhratelnější, nebo ty nejlepší. Wow, tady se nám řítila T-34, tak... Oh, šáde! To bylo těsně vedle, protože mělo to jít malinko níž, nicméně... Aha, zdá se, že teď už chlapec střílet nebude s T-34. A nevím, jestli do řidiče, ale jo, proč ne nakonec. Je to tam. A Bosko má první zářez na své hlavni. Tak jestli to takhle bude pokračovat dál, tak ten výsledek, protože vidíte, že hra není příliš dlouhá, tak bude opravdu hodně rychlý. Tak koukám, že jestli jste si všimli, kudy jede hráč se ROBčka Bosko, tak jede tou řekou. Tudíž je naprosto perfektně chráněn. Čili, přátelé, to vůbec není špatný tip pro vás, jo, pokud budete mít takovéhle choutky, jako má právě Bosko, a najedete si ve své podstatě nepřátelům do boku, tak ano, tohle je nějaký takový, dá by se říct, recept. Bosko si vyhlíží jak vlk, to téčko tamhle, nebo co to je, ano, T-34 je tamhle, tady je další. Ovšem, aby nedopadl jako ten dědeček, co přebíral až, nebo vybíral až přebral. To by nemuselo úplně nejlépe dopadnout. Nicméně, Bosko je neohrožený a prostě jde tvrdě, tvrdě. Vidíte, že mu najel za zadek, pošle mu to do věže, aby znehybnil. A... Lask! Krásně, další do věže. Ještě bych mu ji dal rychle do motoru. Ne, proč, že jo, na co? Lup mu ji pěkně na komoru a je požížalka. Tamhle je další T-34. Je to znovu... Ouu, tamhle čumí 122. Tak to teda zírám, že... Ano, udělal mu hodně. Obávám se, že tohle bude první smrt tady hráče Bosko, protože vidíte, že má vyřezený okamžitě kanon, tři členy posádky, čtyři dokonce, mám takový pocit. No, tak to bylo hodně zlé. Čili tady se obávám, že ta 122 promluví ještě jednou, jasnou řečí, a bohužel Bosko to bude mít za sebou, nebo ještě zkusí vystřelit. Ještě stále nemá opraveno, zdá se.
A nebo na něj nevidí, to je možné. Oh! Tak ještě se stačil pomstit. Ano, tak nakonec to byla T34, která ho vyřadila. Nicméně vzal sebou na jednu smrt 3 hráče, což není vůbec špatné. Takže dobrý, jdeme dál. Bosko mě nesmírně potěšil, musím se přiznat, a má taktéž letadlo. Je to stejný typ, jako používal Pavel ve videu, které jste mohli vidět před tímto. Tak taktéž má tampona s kulometným, když to řeknu, s kulometnou smrští v křídlech a vyzbrojený ještě 2 bombama. Tak jsem moc vydav, protože vím, že pokud ty 2 bomby trefěj, tak to je prostě jednoznačné. Tak Bosko si nenaletl úplně nejlépe, letoun tady žádný létá, takže má klid ke své činnosti, což ovšem on neví, protože znovu podotýkám, je to RBčko. Čili ty ikony, které zde vidíme my, to je pouze a jenom pro nás, aby jsme fakt měli přehled. RBčko prostě a zkrátka ikony nenabízí. Tak. Rup. A už letěj. A já myslím, že to bude trefa. Jep, a je to tam. Nádherně. Obě 2 bomby dopadly velice, velice příznivě. A tank vyletěl do povětří. Bezvadná záležitost. Bosko si vzal znovu bomby, které momentálně nejsou vidět, ale věřte mi, jsou tam. To bohužel vykreslování v tom přehrávači je celé nějaké potentočkované. A jde na další pokus zničit dalšího enemáka. Takže koho si vyhlídneme tentokrát? Předtím to byl Němec, tamhle je, pozor, tamhle je protiletadlovka. A hop, a viděli jste bomby, nekecám, byli tam. Tak, co teďkon? Plesku! A Marder to odnesl s plnou parádou. Bohužel stále zde nelétají enemácké letadla, takže zřejmě souboj letadlové s letadlo neuvidíme, což mě nesmírně mrzí. Nicméně, evidentně Boskovi to jde. Teď tady zkusí oslepit tou palbou protiletadlovku, wow! A říz ho! A vidíte, že protiletadlovka německá je velmi dobrá. Tak, rychle jsme se přesunuli časem. A vidíte, že Bosko si vzal opět Cromwella. Musím se přiznat, že já tenhle ten typ tanku mám fakt rád, ten Cromwell je dobrý. Wow! A je pohyblivý, což já mám rád, pohyblivost, musím se přiznat v tancích, teda jako a 6. kill je zde. Tamhle je ta smrtelná 122, která pokud promluví, tak si myslím, že bez problémů by vzala oba dva, jak toho Cromwella, tak i tuhle tu protiletadlovou mrchu. Nicméně 122 je bokem, takže, ale uspěchaný výstřel, to byla velká škoda, protože tady najíždí T34 a teď to bude teda... Kdo z koho? Aj sa. T34 naprosto bezpečně ví, že Bosko je tam. A nicméně dělá chybu a otáčí věží. A zásah. Okamžitě do věže. Teď, tak 122 už je mrtvá, zbytečný výstřel. Nicméně to nikdy nevíte, takže znovu. Kam mu to napálíme do řidiče? A je to tam. 7. kill, krásná rána. A zabírá se bot. Což je naprosto perfektní. Bosko si popojíždí pryč. Viděli jste teďko profrčet Cromwella, jak už jsem poznamenal, je to velice pohyblivý stroj a myslím si, že se plně dokáže vyrovnat například v takové T34, co se týká té pohyblivosti. Tak je to alespoň můj názor, co by naprosto lajka tankového. Tamhle si vyjela T34, Cromwell má výhodu oproti sovětským tankům, že má větší depresi kanónu, čili můžete být více schováni. Tyvrno, to málem šla do vany, kdyby se to hnulo, nicméně T34 hoří, tamhle KV1, to chce na pravou stranu. Krásný zásahy nám ukazuje Bosko. Ty bláho, viděli jste, protiletadlovka, tuším, že to je... Gepard, jestli se nepletu. Okamžitě jí slíznul. Co to bylo? Ne, tak jenom Flakpanzer 1, takže ne Gepard. K
kávečko je tvrdý oříšek, nicméně dá se, pokud budete mu střílet do kanónu, tím pádem mu ho vyřadíte a pak můžete víceméně nerušeně stále střílet na jedno a to samé místo. Já osobně střílím napravo od věže, z našeho pohledu teďkon, vy jste viděli další devátý kill, napravo od věže, anebo se pokouším do vany. O případě do řidiče, pokud mám nějaké lepší náboje, vidíte, že kávečko se urputně brání a Bosko právě řeší ty výstřely právě do té vany. Zkusil bych toho řidiče, nebál bych se toho. To vydá. A je tam desátý a poslední kill, jestli se nemýlím, tak to nebylo vůbec špatné a musím se přiznat, že to byla poměrně hektická hra. Ono vůbec na téhleté mapě jsou ty bitvy takové hektičtější, protože ta zástavba není tak hustá a je tady spíše otevřený prostor, což ne vždycky je výhoda pro tanky typu Cromwell. Nicméně teďkon ty tanky typu Cromwell ukázaly svou sílu a dokázaly, Maria David má pořád to kávečko, tu dvojku, s tou šílenou houfnicí. To je nepředstavitelný problém, jakmile prostě ta houfnice jednou vystřelí a zasáhne vás třeba jenom do zadního kolečka, tak se naprosto skončili, prostě konečná. Ovšem, zkusí čeká, ale hra nám skončí, jak je vidět, mnohem dřív, protože vidíte, že mají modří obsazené oba dva body. David to dostává do věže z boku, nicméně je to Bosko už to nestihne, myslím si, ani náhodou. Sice se snaží do řidiče ještě mu to dávat, ale bohužel hra nám už končí a tím pádem byl ochuzen o jeden kill. Do 11 nezbývalo daleko. Moc hezká hra, Bosko, fakt se mi to líbilo. Dobrý.